Jo, holky, kluci. Cože to dneska křoupou? No a na to se jdem právě podívat, ne? A jak budeme pokračovat s našima dalšíma houbama na řízky? Prosím tě, vezmeš si houbu. Tady mám nachystanou už mouku. A tady si prosím tě rozkvedláš vajíčko, do kterého svrkneš trochu mlíka. Dáš tam trošku pepře. A sůl. Tak, jak to takhle máš? Tady mám strouhanku, jo, nachystanou hezky, no a tady talíř, jo, na ty obalený houby. Tak hele, protože potom máš ruce jako čuničisko, tak hezky v mouce obalíš takhle tu houbu, jo. Obalíš ji v tom vejci, takhle, prostě jako řízek, jo. Obalíš. Já si nechci zasrat ty ruce právě, ale ono k tomu stejně dojde. No a potom to obalíš v té strouhance, jo? Prostě jako klasický řízek. Tak. Když se ti zdá, že takhle někde tam ta houbička jakoby není doobalená, no tak si to zase namočíš v tom vejci. Jo? A uděláš si prostě takhle dvě vrstvy, ty strouhanky. Jo, vůbec nic se neděje. A zase, jo, jedeš furt takhle dál. No. Tak. Jo. No. Takhle ty velký kusy, rozumíš, jo? Ty se obalujou jako docela dobře. Horší to je s těma malejma. Ale já to teda nepřekrajuju, jo, ty houby. Nechávám je takhle, hele. Prostě ty velké hlavy rozkrojím třeba na dva, na třikrát a ty malinkatý takhle na půl, jo. No a takhle prosím tě krásně obaluješ, jo, takhle tu větší houbičku nechám celou. No a takhle to prostě obaluješ, no, nádherně, dáváš to do toho vejce, no a obaluješ to ve strouhance. No. Jo. Potom si rozehřeješ tuk na pánvi a uděláme si k tomu samozřejmě bramborovou kaši, protože houby jsou takový těžší, tak si to odlehčíme bramborovou kaší, která je aspoň trošku s mlíkem. Co to mlíko jako neutralizuje tu kaši, že jo. Tak jo, no a takhle pořád to jako obalujem. No. Tak. No a když máme houbičky doobalený, tak malej má rád karase, takže mu prosím tě takhle jakoby udělám karase. Kdo nevíte, co je to karas, prosím tě. To je takhle jako mouka, vejčko, prostě ty zbytky, co ti zbydou. Tak to je takový řízek na řízek. Jo. Takže se to takhle hezky, hele, rozkvedlá a dá se do toho strouhanka, jo, a uděláš si prostě takový těstíčko, no a tomu se říká karas a usmažíš to jako takovou placku, no. Tak. No. A takhle teda máme obalený ty houby na řízky. Takhle vypadá ten karas. Ty houbičky máme nachystaný. No a teďkon si uděláme ty brambory. Jo, uděláme si takovou rychlou bramborovou kašičku k tomu. No a brambory, co s nima, že jo? Tak mám tady třinový brambory, hele. Ošupeš je normálně takhle. Nakrájíš na kostičky a uvaříš. Potom
Budeme používat samozřejmě mašinku, že? Tak. No a když máme ty bramburky, že jo, takhle hotový, no tak si nakrájíš prostě na malé kostičky. Mám tady 4 malé brambory. To nám bohatě stačí na tu kaši. Hele, čím menší kostky máš, tím dřív budou uvařený. To je jasná věc. Tak. No. A to nám bude stačit na tu kaši, že jo? No a rozehřej si pánev a teď je tvoje volba, na čem to chceš smažit, na oleji nebo na sádle. Já dneska zvolím olej. Poněvadž na to potřebuji hodně moc sádla, tolik sádla zase nemám, bohužel. Tak. Tak tady vidíš pozadí, ten karas musí chvíli stát a nasát tu mouku s tím vejcem a s tím mlékem. Tak, přátelé, zaliješ to vodou. Klasika. Brambory se to umí vařit každý, že? Ale pro ty, co neumějí, hele, jo. Tak prosím pěkně, jak se vaří brambory a dělá se bramborová kaše. Osolíš, přihodíš tam trošku kmína a dáme vařit. Tak hele, bramborky se nám vaří. Dáš si olej, kolik toho oleje? No hele, aby ty houby byly aspoň prostě z půlky jako potopený, jo. Protože jak ve fritéze bys to dělal. Tak, rozpálíme si olej, ten karas uděláme až úplně nakonec. Tak a čekáme, až se nám rozehřeje hezky olej. Protože tady mám pár takových malinkatých kousíčků hub, tak počkáme, až to bude teplý. Hodíme tam jednu maličkatou houbičku. No a budeme smažit jako klasický řízky. Smaží se to prosím tě pěkně pomaličku. Jo, pomaličku, pomaličku. Tam dělají takový voka, to jako nevidíte, jo. A nebo tam prostě, hele, prdneš takhle jako trošku ty strouhánky, jo. A ono, jakmile začne tohleto, tak to je hotový. Jo, vidíš to? Ještě chviličku to prostě chce. No. A... No, ještě chviličinku prostě. Teď už vidíš, jak to hezky bublinkuje, jo. No, takže tam takhle hezky narovnáme ty houby. Jo. No a oni se budou hezky dělat. Tak, některé kousky, které jsou takhle jako uší, tak ty budou celý potopený. Tak, dáme jich tam prostě co nejvíc. Jo, co se nám to tam vyjde a perfekt, tak, co myslíš, dáme tam ještě tenhle, jo, a když bychom to otočili, tak tady získáme ještě takhle plac na jeden, tak a teď to takhle pomalou činku smažíme, jo, opravdu nespěchy, aby se ty houby opravdu celý udělaly. Nemá cenu to nějak honit. Nevím, jestli to uvidíš, ale jak ty houby takhle jakoby zlátnou ze spodu, jo, tak záleží na tobě, jak máš moc ráda prostě opečený ty řízky a takhle prostě tam jako prohážeš, jo. Nemusíš ještě otáčet jenom opravdu ty, co jsou takhle zlatý a ten zbytek ještě nech, no. Ale prostě takhle jako promíchej. A až budou takhle zlatavý, jak tady ten jeden, tak se to prostě začne otáčet. Jo? Tak, teď to ještě otočím zpátky. Ať se dělají ze všech stran prostě, ať jsou nádherně zlatý. Tak na ty hotové houby si takhle nachystám talíř s ubrouskem. Jo?
potkám ty hotový, takhle zlatavý kousky, budu dávat, jo, aby na nich nebylo prostě extra moc toho tuku. Jo, vidíš, to jsou krásně upečený. Tak, takhle povybíráš. Tady ty, co jsou ještě málo takhle zlatavý, jak je furt takhle prohazuješ. Jo, oni se hezky udělají. No a můžeš tam sázet další. No. A jakmile budeme mít dosmažené ty houbičky, tak si jdeme udělat naši kaši. Tak, ohřívá se nám mlíko. Tady mám nachystaný ty sezený brambory, hle, který si takhle hodím do ty misky. A mlíko. Zaliju to tím teplým mlíkem, takhle půl hrnkem, necelým. A dám tam takhle dvě lžličky másla. Jo? A budeme to šlehat, prosím tě. Masla tam víc nedám, že ty houby jsou dost tohle. Hele, tady tyhle, ty, co už jsou, tak je zase takhle. Hele, povyhazuju. Jo. Tak. A uděláme si tu naši kašičku. Tak. Paráda. Tady jsou ty naše dva karasy. Jo. Jsem rozřízla nakonec to těsto na půl, rozumíš, to má malej rád, tak ať si dá. Tak, odstavíme to, vypneme plotnu, houbičky máme, řízečky. No a jdeme si udělat tu kaši. Tak hele, tu si takhle ty brambory v tom rozňahňáš, jo. A vyšleháš je prostě. Oni tím, jak ty budeš šlehat, tak prostě budou stříkat. Ale to se nic neděje, prostě to rozšleháš. No, když se nám takhle hezky rozšlehalo, tak můžeme jít servírovat, hele. Tak. Takže si vezmeme talířek. Vezmeme si lžíci. Dáme si takhle tu kaši. Hele, bramborovou kaši neuděláš dobrou z čerstvých brambor. A já jsem měla čerstvý brambory. Jo? Tak, hele. Kašička. Naše řízečky. Jo. Tak. No. A večeře. Mňam, mňam. Mám tady čerstvý libeček, takže na tu kaši, aby to prostě nějak vypadalo, si takhle nadrolím ten čerstvý libeček, jo? No. No, to by bylo. Ono to totiž, víš co, líp chutná s tím zeleným. No, já jsem spokojená, takže přátelé, řízky houbové, hotové. Já vám přeji dobrou chuť.